Pane zdravíčko, nemáte prachy nějaký? Mám, ale nedám, to jsou mé peníze, pardon. Jako opravdu takhle dlouho jsem nasranej nebyl. Na prvním setkání by vždycky měl platit chlap. Hashtag period. 1 pivo, to je všechno, co chci a on mě nepozve. Jako v jakým světě to žijeme? Je rok 2026. A hlavně do mě málem narazil. Já mám rezervovaný parkovací místo a on mi ho zabral. Co je tohle, ty flašky? To je moje sbírka bubble tea. Jako chlap by měl určitě rozvíjet konverzaci on. A hlavně vůbec nepozdravil, jako co jsem. Period. A viděli jste girly, s čím přijel, jako takovýmhle fárem, to je hrůza. Já si myslím, že by měl přijet s nějakou aspoň Mercedes G. Bezdomovci, mějte vlastní hlavu a nenechte se rozhodit chlapem. Jsme silní, nezávislí bezdomovci. Hashtag stay strong a hlavní hashtag bezdomovci lives matter. Můžete být sami sebou a nepotřebujete k tomu ostatní lidi, abyste byli silní.